Čau, já jsem Vojtes a jestli nejste úplně vypatlaný, tak vám došlo, že se jmenuji Vojta. Pocházím z Libereckého kraje a na tenhle kanál bych chtěl vydávat hlavně animované příběhy a animované zážitky z mýho života, kterých je strašně moc a rád bych se s váma o ně podělil. Jinak tohle je moje první video a možná si teď říkáte, však si nějaké video už vydal. Jo, vydal, ale to je shorts video, které stejně nikoho nezajímá a upřímně je to celkem trash. Ale tohle video bude asi taky. Jinak můj největší cíl je dosáhnout 10 000 odběratel, takže vám budu vděčný za jakoukoliv podporu, hlavně za ten odběr. Jinak vsadil jsem se s kámošem, odkaz na jeho animační kanál máte v popisku, že kdo dosáhne první 1 000 odběratelů, tak je lepší animátor. Teda, jestli toho někdo vůbec nás dosáhne. Ale vzhledem k tomu, že 1 000 dosáhnou i 8letý kida, kteří natáčí tenhle typ hovna za videa, tak bychom to mohli dát. Budu rád, když se podíváte i na jeho profil a třeba mu taky dali odběr. Tomu kámošovi, ne tomu 8letýmu kidovi. Kolik ti zaplatil za to, abys tohle řekl? No, celkem dost. A co tu vlastně zase děláš? Díky za zhlédnutí videa a čau.